Ahoj, všichni vás zdravím, vítám vás u mé uh, online přednášky na téma, kdy budou autoři dělat asistentky umělé inteligenci, nebo obecně spisovatelé a spisovatelky budou sloužit uh, všemocné umělé inteligenci. Možná si myslíte, že to bude taková uh, science fiction přednáška, uh, ale já vás chci přesvědčit, že to, co se na nás valí, je rozhodně tady a my se musíme velmi rychle adaptovat a to obecně a děláte jakýkoliv biznis. Já se jmenuji Adam Pícha, pokud mě neznáte, což je naprosto bez problému možné, tak pracuji v knihy Dobrovský na pozici ředitele e-commerce a marketingu, teďka už to bude za chvilku nějaký sedmý rok. No a můžete mě znát také ze skupiny knižní závisláci, kterou jsem zakládal už před několika lety, je to asi největší komunita čtenářů v České republice. Stál jsem za řadu dalších projektů, které jste mohli vidět třeba na českých cenách za PR a tak. K tomu sám píšu, což si myslím, že je krásný oslý můstek k tomu, že my jako knihy Dobrovský jsme nejenom jedním z předních malobchodních prodejců knih a dárkového zboží deskových her v České republice, ale zároveň jsme jedním z největších nakladatelů. Nakladatelství je pro nás jako extrémně důležité a um, pojďme se trošičku podívat na to, jak se nakladatelé mohou dívat na příchod umělé inteligence, co nás čeká, a následně si to všechno můžete překlopit do toho svého biznisu, protože uh, troufám si říct, že téměř nikdo z nás tím uh, nezůstane ne nezasažen. No ale začneme tedy oblastmi v rámci té nakladatelské praxe, kde se může velmi snadno stát, že už to přijde okamžitě, ale ovlivní to ten náš biznis a svět a vlastně i to, co se dostává ke čtenářům velmi pozitivně. Vzal jsem si tu na vás úplně náhodnou knížku z novinek, kterou budu představovat ve streamu tady ten víkend. Pro vaši představu, v České republice vychází něco kolem 15 000 titulů. Naprostá zásadní část z nich je překladová literatura, tedy překlady z angličtiny, z němčiny, z mnoha dalších světových jazyků. No a e, překlad je samozřejmě velmi náročnou, e, s dlouhavou činností a může se vám i stát, že pro některou knížku téměř nemůžete najít překladatele. Protože to nikdo překládat nechce, je to příliš velká klasika, nebo už se mu nechce překládat 158. erotickou romanci z Němčiny. Tak to prostě je. A my s tím bojujeme velmi často. A pak samozřejmě zde jsou i ty kvalitativní nároky na překladatele, protože každý z těch překladatelů je dobrý na něco jiného, někteří jsou skvělí a někteří můžou být prostě, jako to je v každém oboru, špatní. Já jsem vzal tady tu knížku pouze jenom jako ilustrativní proto, že překlady z cizích jazyků budou rozhodně jednou z oblastí, kde umělá inteligence ten trh absolutně změní, ale nemusí to být nic špatného. Překlady už v současnosti jsou na velmi vysoké úrovni a ten progres těch jazykových modelů je tak, obrovitánský a tak rychlý, že velmi brzy si budou lidé moc v podstatě kliknutím v aplikaci přeložit jakoukoliv knížku rozhodně z angličtiny, ale i z dalších jazyků tak, že jim nebude připadat, že tam je nějaký problém. Samozřejmě z té nakladatelské praxe to zřejmě bude fungovat ještě dlouhou dobu tak, že bude ten nástroj pomocníkem pro toho překladatele, ale urychlí to překlad té knížky opravdu tak zásadně, že můžeme ušetřit 95, 95 času. Následně to bude vstupovat redakce a korektura a to je opět jeden z těch bodů, kde nám může umělá inteligence pomoct v podstatě už okamžitě a nebo v té dohledné době několika měsíců, let. Protože v každé procesu tvorby knížky musí být redaktor, musí tam být korektor. Je tam mnoho bodů, kdy může dojít k nějakým překlepům, chybám jazykovým a tam si to říct, že můžou být korektoři třeba i téměř nahrazeni v nějaké době, anebo opět budou mít v ruce nástroj, který tu jejich práci extrémně zrychlí. A to samé je redakce. Tam Redakce není jenom o tom, že říkáte, tady má být čárka, tady má být čárka a řešíte, Pojetí toho textu, jak mají být ty lidé pojmenováni, jaký má mít spát. Je to pro celkový pohled na ten text jako celek a musí to dělat odborník. Ale to neznamená, že za nějaký krátký čas ta umělá inteligence to nebude dělat stejně dobře nebo dokonce lépe. Tady v tom si zrovna troufám říct, že to bude opravdu nástroj, který budou ty redaktoři používat a extrémně jim pomůže, protože. Uh, ty, ty drobné niance toho textu ještě nějakou dobu ta umělá inteligence nebude schopna vychytat, anebo by ten text nepůsobil tak, jak uh, chceme. Stačí se podívat na. Uh, překlady nyní pro velkého herního hitu eh, Hogwarts Legacy, kde vlastně umělá inteligence eh, může pomoci s tím překladem, ale vlastně ten kontext celkový jí uniká. Ale eh, ono velmi brzy budeme schopni ten kontext dodat, anebo jí dát nějaká vstupní data, která si velmi rychle přechroupá. A bude už pak vědět, eh, jak s tím pracovat, nebo jí dáte už třeba konkrétní hotový překlad, který pro ní bude eh, tím základem pro její práci. Takže ta Opět tam očekávám, že to bude velmi rychle a nemyslím si, že by to muselo být nějak jako destruktivní. Co se týče, co ještě těch překladů, tak tam je skvělé to, že nám velmi rychle zmizí jakákoliv jazyková bariéra. Budeme moc číst téměř cokoliv a ten běžný konzument obsahu tak vlastně nebude mít pocit, že by byl o něco ochuzen, což je skvělé, protože když nám obecně zmizí ty jazykové bariéry celosvětově, tak to bude jako velmi pozitivní. Dále každá ta knížka samozřejmě má sazbu, která v současnosti taky zabere nějaký čas, musí dělat grafik, který rozumí sazbě a tam lze opět předpokládat, že v velmi krátkém čase umělá inteligence to zvládne udělat naprosto precizně a ten grafik bude už jenom opravdu kontrolovat nebo si bude hrát právě s tím modelem, aby to odpovídalo nějakého představě. No a pojďme se přesunout k už takovému zlomu, trošičku a kontroverzi, která tam nyní přichází. A to je, to jsou ty modely a umělá inteligence, řekněme, která dokáže generovat třeba obrázky. A byl to vlastně asi ten příchod, kdy jsme o tom všichni slyšeli a viděli jsme to. A mohli jsme si to poprvé trošičku ošahat anebo se to dostalo do takového mainstreamu, do toho obecného povědomí. My jsme vydali tady tu sbírku v hruze a krvi a zrození, kde jsme si pomohli a chtěli jsme vyzkoušet, jak bude vypadat obálka, kterou vytvoříme za pomoci Mid Journey. A což je jedna z těch možností, jak si právě generovat různé formy ilustrací, anebo obecně grafiky. A tato obálka právě vznikla za pomoci journey. Následně s ní pracovali naši grafici a doladili si ji podle svých potřeb. Je to sbírka povídek začínajících autorů. Myslím si, že ta obálka je skvělá a extrémně se k tomu hodí. No a to už je přesně ten moment, kdy k těm kontroverzím dochází a uh, nemusí se to v té nakladatelské praxi a obecně uh, ve té společnosti potkat pouze s pozitivnem, protože uh, je otázka, kdo je autorem té ilustrace, jak máte pracovat s copyrightem, jak je to etické vůči lidským autorům, ilustrátorům, kteří na podobné ilustrace vypracovali mnoho hodin a takhle my jim můžeme mít třeba za pár desítek minut vyladěnou. A Zároveň už se řeší, že ta umělá inteligence pracuje, se něco naučila na díle jiných autorů, lidských autorů a v tom, ne v tomto případě, ale v obecné rovině, tak se může stát, že někdo se bude cítit třeba ochuzen na svých právech. Což v současnosti řeší různé fotobanky a tak dál. a bude to jedním z velkých témat i právních pro následující roky. Ta praxe ukazuje, že to je skvělá věc, je to zase opět skvělý nástroj. A dokud zůstáváme v rovině nástroje, se kterým pracuje člověk, tak je to úžasné a dá se s tím krásně vyhrát, může vám to ušetřit mnoho peněz, posunout lidskou kreativitu a um, celkově na tom nevidím vlastně nic moc špatného, když se to následně zasadí do obecného rámce. Ale když jsem se o tom bavil už z grafiky a s lidmi z nakladatelství a celkově z různých nakladatelství, tak už se setkávám s tím, že to nevidí úplně rádi, protože říkají, člověk by to udělal jinak, lépe, tady by tohle to doladil, vidím, že to nedělal člověk a tak dál. Ale teď, Uvidí to ten uh, zákazník, nebo bude mu to vadit. Neřekne si: tohle to je prostě jenom dobře udělaná obálka. Já si troufám říct, že ano. A v ten moment my musíme najít, uh, jak to vyvážit. To, Hru Zákrovis zrozených, mimochodem, skvělá sbírka. A doporučuji si přečíst. Ale už tady se nám to začíná trošičku lámat a víme, že tam té kontroverze rozhodně jako přichází. No. A pojďme teda se podívat na už trošičku uh, oblasti, kde si to třeba doteď nedovedete představit, nebo jste si to nedovedli, ale já už to cítím, že to přichází, může to přicházet a uh, už trošičku uh, jsme v té šedé zóně. A my v nakladatelství často řešíme, že nám přijde nějaký postřeh jako rukopisu. Jo? Třeba nějaký pícha vám pošle knížku. Jo, pošle vám ji a uh, zepta, uh, řekne hele, tak já bych, myslím si, že to je dobře napsaný a hm, nechcete to vydat? V ten moment nakladatelství musí dělat posudek e, rukopisu. E, posudek může trvat mnoho týdnů, než kvůli měsíců a stojí dost peněz. Proto mnoho nakladatelů e, prostě ty posudky e, pak často ani nedělá nebo rovnou řekne, hele, zamítáme z různých důvodů, protože na to není čas, nejsou to peníze, to je to naprosto pochopitelné, lidi mají prostě mm, toho času málo a najít ty, kteří dokáží udělat posudek opravdu kvalitně, aby vy jste následně to mohli projít, projít třeba na redakční radě. To je docela řehole. No a u posudku rukopisu by mohla umělá inteligence extrémně pomoci, že jo? Protože co kdyby jsme ty posudky rukopisů právě přenechali na ní? Kdyby jsme ji nechali třeba jenom udělat sumář toho díla, kdyby jsme ji nechali, ať si pročte ten rukopis, což v ní víme, v těch jazykových modelech to vidíme, a v té OpenAI v podstatě tyhle ty možnosti jsou, a ona by má mohla udělat sumář na A4, nebo na dvě A4. Kdyby uměla pracovat s ještě, že byste ji donahráli nějaká data, třeba vaší kompletní produkci a ona by se naučila e, chápat to, co byste vy vydali a ona by vám to srovnala s těmi ostatními díly, jak, je to, jak to zapadá do celkového e, konceptu vašeho nakladatelství, do toho, co jste vydali. A teď si představte, že byste ještě dodali k každé té knížce, k každému tu rukopisu prodeje a ta umělá inteligence by věděla, tohle to se dobře prodávalo, tohle se neprodávalo vůbec a řekla by vám, tady to je podobné třeba za 60% té knížce, které jste prodali 50 tisíc a s 5% těm, kde jste nic neprodali. To můžeme působit jako sci-fi, ale on tak to není. To v současnosti v podstatě je realizovatelné. Jo. A, ten posud, a teď je otázka, jestli bychom nechali tu umělou inteligenci udělat úplně posudek toho rukopisu, aby řekla, ano, vydejte to, nebo ne, nevydávejte to. Vy v současnosti to dělají lidé, že jo? Na základě, já to, jed, já to třeba jeden člověk, nebo dva lidé udělají, prostě, a je to relevantní? Protože do toho často vstupujeme, jsme se s tím setkali, že do toho může vstoupit i nějaká osobní antipatie. Umě, a umělá inteligence v životě k nikomu nebude cítit uh, antipatii, doufejme. A e, může tedy její názor být vlastně ještě lepší než jako toho jednoho člověka, který sice může být vystudovaný bohemista, e, autor a může mít tři magnézie litery, ale umělá inteligence e, tam do toho vstoupí e, s těmi svými daty, a která člověk nikdy v hlavě mít nemůže a m, v ten moment by to její doporučení mohlo být prostě výrazně lepší. A od toho jsme asi trošku dál, než budou nakladatelé dělat posudky do kopisů s umělou inteligencí, ale myslím, že ne tak daleko. Rozhodně vytváření sumářů díla, uh, posuzování originality, pokud dáme té umělé inteligenci do, dostatečnou databázi, tak v ten moment vám dokáže říct, jak moc je to originální, nebo, vám, nebo si vytvoříte parametry, podle kterých to následně budete posuzovat. Což je uh, jako rozhodně extrémní urychlení celého procesu a může to být opět e, pozitivní, protože mnoho autorů začínajících by jim mohlo dostat příležitost. Jinak do té těch rukopisy mohou skončit v koši, protože na to prostě nikdo nemá čas, nebo protože se ten člověk, co dělá posudky, špatně vyspal a udělal chybu. A to neznamená, že umělá inteligence nemůže udělat chybu. To víme. Ale otázka je, jestli ta chybovost nebude výrazně menší než u člověka. A v rámci obecně robotizace, kterou tady máme mnoho desítek let, tak víme, že roboti ty chyby dělají výrazně méně. Tak pravděpodobně umělá inteligenci bude dělat taky méně. No, a teď se dostáváme k té hodně kontroverzní oblasti, a kde už ty diskuze probíhají. A to je obecně tvorba toho literárního díla z pohledu umělé inteligence, a, nebo tou umělou inteligencí. Teď vám to může připadat vlastně jako opět absurdní, ale už lidé generují e, své povídky nebo generují různé, různé pokusy o literární díla ve spolupráci s tou umělou inteligencí. A ty výsledky nejsou úplně špatné. Ano, ona samozřejmě taky není originální a teďka musí, budeme diskutovat o tom, to, co vytvoří, kdo je vlastně autorem. Ale když jsme se zeptali zákazníků, jestli by jim vadilo číst knížku, kterou vlastně napsala umělá inteligence. O jaké, o jakékoliv dílo si představíte. Nějaké fantasy, sci-fi, ono to k tomu směřuje, ale může to být i společenský román z 18. století. Tak mezi 60 a 80% rozhodně vám řekne, spíš jako je to jako dost většinový názor, že to nechce číst. Že nechce číst uh, nic takového, co vygeneroval uh, nějaký robot v uvozovkách. Jo. No jo, to je sice hezké, ale jak to poznáme? Jak to poznáme? My jako nakladatelé velmi brzy nebudeme mít šanci rozpoznat, jestli se na tom podílela nějaká umělá inteligence a to jenom třeba z pár procent nebo klidně celkově. Velmi brzy můžou vznikat díla, která nebudou originální a nebo vlastně budou, protože je vytvořila umělá inteligence a teď to je otázka, která je strašně důležitá. A Byť si lidé třeba v 80, i kdyby to bylo 95% z nich řekne, těch zákazníků a čtenářů, že nechtějí něco takového číst, tak oni nebudou mít šanci to rozpoznat. Nemají to rozpoznat, šanci rozpoznat u té grafiky, oni si tu otázku ani nepoloží, protože to nenapadne. Ale problém je, že si to nepoložíme my ani jako nakladatelé. Ano, můžeme na to posít jinou umělou inteligenci, aby se pokusila rozpoznat, jestli to psal člověk. Ale pak už se dostáváme do docela nebezpečné spirály. A je Eticky to vlastně dobře nebo špatně? Já si myslím, že když do, vytvoříte unikátní fantasy dílo, které bude lidi bavit, ubou se ho užívat, bude to nový Harry Potter, takovýhle fenomen. Představte si, že vznikne takovýhle fenomen, který rozečte miliony, desítky milionů, stovky milionů dětí, prostě ovlivně pozitivně ve všech ohledech naši společnost a pak zjistíte, že bylo stoprocentně vygenerováno umělou inteligencí. Je to špatně nebo ne? Já nevím, v tenhle ten moment uh, si na to neumím odpovědět, ale stále si myslím, že trošičku ne. Že to nevadí. Prostě my potřebujeme mm, jako lidé něco dostat a je úplně jedno, jestli to udělal člověk nebo robot, ale jestli naše potřeba je uspokojena, tak je to v pořádku. No. A to už jsou otázky, které jako vám můžou připadat, že jsou hodně z ranku sci-fi. Ale Uh, oni se blíží a blíží se jako mílovými kroky a bude to tu velmi brzy. Kde máme na to najít odpovědi? A uh, aby jsme si jako řekli, jak, co, co s tím budeme dělat, tak v tom, ty odpovědi můžeme mít zase v literatuře. A já jsem si tady vzal jenom takové rychlé příklady, ono to není složité. Jak to většinou dopadlo v literatuře protože sci-fi je často mm, nějakým ukazatelem vývoje budoucnosti. Žil Verne, co nám všechno ukázal a následně to potvrdilo. Já jsem vzal Dunu, kterou uzbožňuji. A Duna se odehrává ve světě, kde byly zakázány všechny inteligentní stroje po obrovské válce, protože se podstatě vzbouřily ty inteligentní stroje a ta umělá inteligence proti svým pánům, a Duna patří mezi naprosto veledíla sci-fi, ale máme tu i uh, další zástupce. To, ono to není tak složité. Vezměte si Nadaci od uh, Izáka Asimova. To je jako velmi podobné. Uh, tam taktéž uh, je svět, uh, který prošel nějakou katarzí a zjistil, že ta umělá inteligence, roboti a tak dále, není to uh, úplně správné a... Stalo se to, že m, přišla regulace, anebo snaha o regulaci, protože lidé se cítili ohroženi tou umělou inteligencí. Jako při příchodu průmyslové revoluce, rozbíjeli jsme stroje. Tak v tomto případě budeme rozbíjet servery, budeme rozbíjet roboty, něco takového. E, jako, ono se to blíží. Ne třeba pro naší generaci, další tři generace, ale zřejmě to tam bude, aby to stále více přítomno v našich životech. A bohužel většina sci-fi autorů ukázala a minimálně nastínila, a nemusí si to potvrdit, že ten vývoj nebude dobrý. A musíme počítat i s těmi negativními scénáři. Takže pravděpodobně první, co přijde, tak bude nějaká snaha o regulaci. A je to logické, už teď se to objevuje ze strany velkých korporací, ale už začínají o tom přemýšlet i orgány Evropské unie a i národní státy. Logicky vždycky ta byrokracie se vydá cestou snahy o nějakou regulaci. A když jsem nad tím i já přemýšlel, tak si myslím, že to bude vlastně opět trošku cesta do pekel, protože my se připravíme o schopnost reagovat na ten uh, rychle vyvíjící se trh, připravíme se o to být inovativní, o to být efektivnější a ty firmy, jednotlivci, státy, které to nebudou dodržovat, které budou využívat možnosti umělé inteligence, tak nás extrémně rychle přeskočí. V ten moment uh, ti, kteří budou tou cestou neregulace a toho živelného vývoje, tak budou mít obrovskou výhodu. A nějakou dobu z toho budou profitovat. Pak se samozřejmě uvidí, jaký bude ten celkový záběr a jak to ovlivní naše životy. Takže tím moje povídání pomaličku jako ukončím. A doporučím vám sledovat umělou inteligenci extrémně, využívat ji. Zamýšlet se nad tím, jaký to může mít vliv na váš biznis, na váš život, na vaši profesi. Protože to, že tu nějaké profese jsou teď, neznamená, že to budou za pět let. A vyzkoušejte si to ošahejte si to, přemýšlejte v ranku sci-fi autorů, zkuste trošičku být futuristi, protože to, co přichází, je velké a může to změnit úplně všechno. Já doufám, že pozitivno, ale kdo ví, že jo. V těch sci-fi knížkách to někdy dopadlo i dobře, tak já doufám, že tyhle ti autoři a autorky, kteří to viděli jako světlou budoucnost, tak měli pravdu. Tak doufám, že vás moje povídání trošičku bavilo. Pokud byste chtěli něco doplnit, tak anebo se zeptat na cokoliv jiného, tak mi napište. Na, ideálně si mě najděte na LinkedInu, přidejte si mě, sledujte mě a mějte se všichni. Krásně. Bylo mi ctí. Ahoj.